Pavle, s Hradcem Králové po vyrovnaném průběhu zápasu nakonec bez bodu, co tomu chybělo, aby jsme si doma urvali aspoň ten jeden? Branka. A asi více soustředit v nějakých pasážích hry, že jsme jim tam darovávali nějaký góly, ale bylo to takový, že jsme si vůbec nepomohli v té situaci a nechali jsme v tom třeba beky a to už pak na tom jsme hodně takhle propadávali. No. Přitom jsme nezačali špatně po vaší akci, vlastně jsme šli do útoku. Jak to tam vypadalo a kde potom Hradec převzal vlastně otěže zápasu, když to tak řekne? Tak tam byl na konci první třetiny, tam byl důraznější před bránou. To je škoda, si myslím, velká, že jsme to nedotáhli, že jim to trošku vlilo čerstvou krev a takový klid na hokejce a škoda, no, jako zkušený tým, myslím si, že dobrý zápas a asi zaslouženě vyhráli, no. Jsi zmiňoval, že k tomu, aby jsme bodovali, chyběl gól. S Honzou Šlejcem jste byli hodně blízko gólu. Popiš tu situaci, jak jsi to viděl, protože to vypadalo jako neuvěřitelný zákrok, který zastavil tu akci. Honza to výborně vymyslel a snažil jsem se to tlačit co nejvíc nahoru, ale dobře se tam přesunul a bohužel se mi to nepovedlo úplně rád až pod to břevno a chytil to, no. Budeme držet palce, ať to příště vyjde líp i za body. Díky moc. Díky.